Dva. Problémy se sdílenými elektrokoloběžkami řeší mnoho měst po celém světě. Například v Paříži jejich provoz už zakázali. V referendu se proti nim vyslovilo 90% hlasujících. V Praze se ale zatím nic podobného nechystá. Tak stajte. Takže vás jménem zákona vyzývám, abyste se tady podrobilo orientační dechové zkoušce. Dlouhý výdech. 1,60, pane, jo? No. To byly záběry z konce léta minulého roku. Opilý muž na koloběžce na chodníku. Zakázal byste koloběžky v Praze? V žádném případě, protože my starý děci, který nám je 60, mě hrozně rádi, občas taky se vracím doma rychle. Tak jelikož já nepoužívám ty koloběžky, tak klidně. A občas ty neukázněný zákazníci koloběžek, jak tam skákají spoza auta všeho, tak je to spíš o zdraví. Tady vidíte, kolik lidí se v Praze zraní v souvislosti s nehodami koloběžek. Za rok 2022 záchranáři ošetřili přes 300 lidí. Jednalo se jak o řidiče koloběžek, tak i o lidi, které koloběžky srazili a zranili. Někteří po takové nehodě skončili i na jednotce intenzivní péče. Zástupci pražského magistrátu ale v názorech na koloběžky jednotní nejsou. Jsem pro zákaz sdílených koloběžek, ale v tuhle tu chvíli Praha nemá možnost koloběžky zakázat. Ten zákon neexistuje. My Piráti jsme velmi pro referenda, ale tady v tomhle konkrétním případě Praha nemá vůbec žádnou pravomoc ty koloběžky nějak regulovat, natož je zakázat. Proto se bavíme s ministerstvem dopravy o změně zákona. S těmi koloběžkami mám problém, které jsou na chodníku. Protože v takovém případě bychom museli vyhlásit referendum i o krátkodobém ubytování, o sdílení vlastně čehokoliv. Já nejsem pro zákaz, ale jsem pro jasnou regulaci. Myslím si, že by se mělo do zákona dát jasné zmocnění pro obce. Někde si ale prý poradili i bez nových zákonů. Referendum určitě ne za mě, protože není zapotřebí, ať se zbytečně nezdržujeme. Teď už finalizujeme memorandum s firmami, které provozují koloběžky a budou tam jasná pravidla. Pokud tak nebude učiněno, tak je odklidíme sami, ale na náklady těch provozovatelů. Koloběžky zakázali úplně, třeba v kanadském Montrealu, a to nejen ty sdílené, ale všechny s elektrickým motorem. Jan Malina, Televize Nova.